I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So
Takže ahoj, vítám vás dnes u dnešního streamu po dlouhý době. No, já už jsem někdy před měsícem nebo kdy to bylo dělal streamy z toho Havisu. A docela tam byli lidi. Tady už taky vidím nějaký lidi, tady můžete vidět i dokonce jsem udělal chat. A jsou tady nějaký lidi, nevidím tam. Máme druhý vedle sebe druhý počítač, takže tady mám i zobrazený chat. No, já jsem ho chtěl dát i tady. Tady smažu už ten obrázek. A jestli chcete takhle ten chat, mně je to jedno. No, uvidíme, co budem hrát. Dal jsem do názvu možná i Innis. Kdo by nevěděl, co to je. No, každý asi fanoušek vlaku ví, co je Innis. Tak. Jo. Tak konečně mi jde v Railworks klecký pomezí úplně celý, mám tam objekty, že jo, já jsem tam neměl spíš koleje, který už tam teďka mám, takže už to je dobrý. To mám prostě všechny koleje, ale nebude vrátit. Vím, čím to je. Nevím, bohužel. Když tady napíšu ahoj. A mě někdo otravuje na Skype. Ježiš Kriste. No tak víte co, já ho ukončím, ať nikdo neotravuje. Kdyby náhodou chtěl někdo volat, tak ať neotravuje. Tak, tady to kdo by nevěděl, co je Innis. No prostě hlásící. Hlásící program na hlášení staničního rozhlasu. Jejku. Na. Ne, tady tušili. A my potřebujeme cože? Tady ty nohody, jo? Tak, tak ono si něco napíšete? Ne, nikdo. Tady si můžeme přidat i třeba, aby nám to hlásilo linky. Tak, tady rozmístíme koleje. Pozor, hlásím změnu nástupiště. Osobní vlak číslo 12-150, linky S41 ze směru Praha-Libeň, pravidelný příjezd v 19 hodin 31 minutu, přijede ke třetímu nástupišti.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 12-150 linky S41 ze směru Praha-Libeň, který dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Tak pokud nevidíte tento název, tak si dejte F5, já jsem to zapomněl od včera, nebo když jsem to streamoval, od včera změnit. Stanice Praha-Holešovice. Osobní vlak číslo 12-150 linky S41 ze směru Praha-Libeň. Pravidelný příjezd v 19 hodin 31 minutu přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy. Pravidelný odjezd v 19 hodin 31 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Zkusit, teď mě tak napadlo Simt, jestli by ten by možná šel. A tady jsem dal telefon. Dám si tady ten stream. Tak, tady si to dám. Tady, ježiš, teď. Tak tady dám pět, já tam obrazovky. Tady můžu nechat, záznam hry dáme. Záznam k nám. Ne, záznam okna nechce. Záznam hry. Přidáme, pustíme si hru. Pustíme si Sims. A chcete tam ten chat, můžu dát. Tak. Tady jenom. Tak, tady jenom přihlásím. Že tam tu přidáš za tu novou linku. A se devítku, že jo? No. A nebo jestli tramvajovou, ne, to já jsem zase dlouho tramvajem nejel vůbec. Nevím, jak se to oživuje.
Doufám, že se to teda, no bude se to asi sekat, no ale nevadí. Tak. Dal jsem si na 14. Ježiši. Dal jsem si na 14. R-ku pardubickou, která za chvíli bude taky osudem, protože dneska vyřadili 15. R v Ostravě. No a teď to půjde do Pardubic. Tam budou mít sorky nový. Draží. Thank you.
východní. Osvobození. Skłodowskie.
Karlova ulice. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Šeříková. Příští zastávka.
konečná stanice, prosíme vystupte. No, tak tady můžeme se kouknout. A dál jsem si se měl, tady můžeme vidět. Já jsem nahou, teď máme 1000 korun. No tak pojedeme s tou. Pojedeme. Tak, naštěm si sim. Tak. Tak, a pojedeme s tou. To máme 30 €. Já se zpříjde nic nebudu povídat, abych se soustředil. Takže si vypnu mikrák. Mám nejspíš. Vypnu nejspíš mikrák. Abych se soustředil, abych streamířil byl. Co doby je to stejně nebylo slyšet. Mikrá si bude stream taky. Uvidím.
Takže příjemnou podívanou a zase můžeme potom se zase znovu promluvit. Evropská. Příští zastávka Jiřího z Poděbrad.
Jiřího z Poděbrad. Příští zastávka Řeznická. Řeznická. Příští zastávka Potická. Potická. Příští zastávka Studentská. Studentská.
Příští zastávka, obchodní. Obchodní. Příští zastávka u viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka, hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka, severní předměstí.
severní předměstí. Hypermarket. Zastávka Osadách. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Okružení. Okružení. Příští zastávka Václava Wolfa. Slava Wolfa. Příští zastávka u pošty. Pošty.
příští zastávka Rolky. Konečná zastávka. Rolky. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Příští zastávka Rolky. Tady jsme dojeli. A tady ještě jenom. A tady ještě jenom něco vyzkouším. Já tady ještě něco vyzkouším, ona si jim tu ještě je to. Není. Ne, tak, ještě stream bude. Ještě stream bude. Dneska to je úplně teda vynikající až na tu kvalitu, no. Bohužel je mi líto politické. Jo, víte, co tam je? Ale samozřejmě ničeho nebude. Tak. Tak. Kdyby třeba koruna žil pagem. Jo. A můžeme se rozjet. Ha. Ten pocit, když chceš streamovat a nevíš jak. Ano, nažil pagem. Jo. A můžeme se rozjet. Když chceš streamovat a nevíš jak. Tak. Já jsem se tady chtěl. A můžeme se rozjet. Ježišmarja. Daj mi něco. Nevím, kdo to je. Jsem se docela našel. Zvukuju, nebo na začátku streamu. A tady. Dobrou písničku. Tak.
Tak. Jako ještě nějakou hru třeba můžeme zkusit, jo, ale... Tak můžeme zkusit ten Train Simulator. Já tady nastavím scénu. Můžeme tady něco málo. Něco málo zkusit, já dám trošku méně zvuky, že nejsou zase tak z hry podstatné. No. Koukám, že mám nějaký, oh, on tady je RX. Jako scénář. Uherské hradiště Luhačovic. IP, co to je? No tak já to zkusím. Aha. Aha. Tak jak koukám. Pravička tu není. No takže jdi někam. O. Proč máme soupravu? Která vůbec nejezdí do Luhačovic? No jako, tady to jezdí, to AEE, teďka od novýho roku, že jo? Ale ostatní vagóny, BPE, jak já, ne, v tomhle řazení. Takovýhle řazení, milá zlatá. Jezdí na CHEP, akorát, že tady je ABčko, abys nedostala ode mě nějakou facku. Je tady to je dokonce BE, nebo to je BPE. A to je 237, a tady to je 236. A tak taky. Akorát to má jinou střechu. Ne, tak to nepojedeme. Jestliže docela nová, nové, a dáme tu, Ježíši Kriste, jak se to jmenovalo, Vlárský průsmyk a Bylnice, že jo. No, on si bude někdy. Asi ne dneska, v příštím streamu. Tady to už se stejně chybí. Asi.
Ale jako bude někdy, to víš, že jo. Tak. Ona teďka Bylnice. Jsem slyšel, že je jednokolejná zastávka, nebo to nebyla Bylnice. Ne, to byl Vlárskej průsmyk. Oh, tak to je pěkný teda. Nějaký upravený. Jo, je to tady upravený. Se koukneme, kam pojedeme. Vlárský průsmyk. Na Staré Město. A... kam je? Vypadá to Vlárský průsmyk. Hi. A víte, s čím pojedem? Mně se to nebude moc sekat. Takovouhle. Tak, jedem na Vlárský průsmyk. Jinak mám Europan Asset Spec, ano mám, stáhnul jsem si ho, nemusel jsem si ho ani kupovat. Tak kdo by za to dával tolik peněz, ale krásný z hlaví. To počkáte tady to, no jo, tady to je trať na Valašské Klobouky. A o to se to vlastně vyvíjí. Jo, tady je zastávka Svatý Štěpán. No jo, no jo, odtud jsem minule jel. Odtud jsem minule jel. Zkusíme teda jet. Jestli je to nebude moc sekat, a to tady jakmile ta... Ježiš, nemáme postavenou cestu. Nechci, aby jsme vykolejili. Tak, jo, dobrý.
Jo, takže je to Vlárská dráha, tady někdo píše. A je to Vlárská dráha. Tak, já vám to tady napíšu. Aspoň, že to teda jelo, ten train simulátor. A... A jak smyslovat? Tak. Byli jsme teda do Vlárského průsmyku. Jinak jsem slyšel, nebo i viděl, že tady prostě normálně udělali u budovy takhle, tady z toho udělali peron. A tady ty odstranili a je to jedno peronovej ten, ale je tam furt nechali tam výpravčího, je tam prej projíždí nákladňáky. Jo, ale je to prej jednokolejná už zastávka, už to není stanice. Tak. Otevřem dveře. Mám ti tady takhle vyfotit stanici. Aby už jsme sem náhodou pro jistotu nejeli. Tak. A vypneme hru. Tak. No, takže to by asi bylo pro tento stream všecko. No, omlouvám se, ale... tak se zatím mějte asi. Já se tady ještě kouknu. Tady to proto do toho studia pro autory. Tak přímé přenosy. Jo, to je ono. Takže já jsem hned tu. Já tady dám pauza. Já tady dám pauzu a hned jsem tady.
Takže jsem tu zpět. Jsem tu zpátky. Takže asi teďka bude... Takže teďka už bude konec, takže se zatím mějte. Zítra další stream. Zítra bude další a zatím čau, ještě bude na konci hudba. Always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise.